Programátoři a programátorkyně, vítám vás u dalšího videa ze série Jak si vlastní hru Hollow Knight, ve které se konečně dostáváme k programování nepřítele, zároveň se podíváme na základy PAD, naťukneme objektové programování a v neposlední řadě dokonce i matematiku. Doufám, že jsem vás nevyděsil, každopádně v dnešním díle si budete muset připravit pouze jednu texturu, a to texturu nepřítele. Velikost či design je samozřejmě na vás, jenom se ujištěte, že tento bodík máte vždy ve středu vaší textury, abychom při otáčení nepřítele náhodou neposunuli. Tak, co se týče objektového programování, nevím, jestli ho znáte, každopádně pokud byste chtěli poznat lépe, můžete se podívat na sérii From Zero to Job, která se odehrává v prostředí Visual Studio, ve kterém se vám dohloubky snažím vysvětlit programovací jazyk C#, včetně objektového programování. Každopádně my si uděláme nepřítele, ale než se vytvoříme, budeme se tvořit objekt, ze kterého náš nepřítel bude dědit. Tento objekt se tedy může jmenovat například OEnemy, akorát velké E, abychom se v tom lépe vyznali, ježiš, ne, velké R. Enemy parent, protože v objektovém programování se objekty nebo třídy dělí na rodiče a zároveň potom jak děti. Ty děti dělí děti z rodičů. Je to s vlastnostma, s eventama, no sami uvidíte. Ve zkratce to znamená, že pokud my zde vytvoříme nějaký event či proměnou, což můžeme například udělat proměnou reward, určitou hodnotu, kterou získáme po zabití nepřítele, potom počet HP, který nepřítel bude mít, damage, který nám on bude dávat, rychlost a pak například attack, což by mohla být určitá proměna typu boolean, která bude měnit jeho fáze útoku. Tak všechny tyto proměny získá každý nepřítel, který z něj bude dědit, bez toho aniž by je musel nastavovat, což nám ušetří přeci práci při psaní kódu. Potom následně můžeme tvořit i eventy, takže my si například můžeme připravit event toho, co se stane, když se střetne nepřítel, kterýkoliv nepřítel s naším úterem. Co bychom vlastně mohli chtít? Mohli bychom chtít, aby si nepřítel trochu zpomalil, abychom ho trochu odhodili a abychom mu samozřejmě sebrali hápko. K tomu, abychom věděli, na kterou stranu nepřítele odhodit, si budeme muset říct rychle něco o tom, jak fungují stupně v programování, tedy vůbec v technologii. Je to v podstatě jednotková kružnice. Nevím, jestli jste ji už někde potkali, každopádně vypadá takhle. Začínáme zde v tomto rohu, kde máme 0. stupeň a zároveň 360. stupeň. Zkrátka řečeno, jdeme tímto směrem a v momentě, kdy se dostáváme do maxima 360 stupňů, tak jsme protočili jednou stupnici a jsme zase na nule a můžeme protáčet znovu a znovu a znovu a znovu. Každopádně, pro nás to znamená, že pokud chceme oddělit levý a pravý směr, musíme si říct, kde co jak bereme. Tady pokud stupně budou v úrovni mezi 90 až 270, znamená to směr vlevo, no a pokud je to mezi těma ostatníma stupněma, tak to bude směr doprava. Teď to využijeme totiž v tom, že v momentě, kdy se nepřítel střetne s naším úderem, tak ho to na tu stranu odhodí. Vezmeme si tedy z other, což je objekt úderu, direction, tedy jeho směr, a podíváme se, jestli je větší než 90, a zároveň je, jestli náhodou je tento stupeň, tedy to pootočení, menší než 270. V případě, že ano, to můžeme napsat bez závorek, tak se x neboli poloha nepřítele změní o například 20 pixelů. To je na vás, můžete si tam napsat jakoukoliv hodnotu, 20 se mi zdá takových rozumných, no a v opačném případě se tato vzdálenost zase přičte. Teďkon zároveň nastavíme, aby se nepřítel trochu zpomalil, takže mu to bude chvilku trvat, než se zrychlí. To si pak případně budeme moc změnit, nebo ještě to změníme do budoucna, ale zatím to nechme takhle, ať vidíme, jak to vypadá. Tak samozřejmě musíme odečíst život, tak defaultně teď dáme jedničku, aby se odčítala. A samozřejmě musíme zničit objekt toho úderu. Na to použijeme metodu instance destroy, kterou již určitě znáte z toho, jak jsme ji několikrát použili, a do parametru dáme other, což rozbije objekt úderu. Pokud tedy například počet životů klesne pod číslo 1, tedy bude na 0, tak musíme zároveň zničit i nepřítele, akorát tentokrát do této metody vložíme parametr self, neboli aby nepřítel zničil sám sebe. Ježiš, teď jsem to změnil, tak skvělý. Teď bychom měli nepřítele. Další věc, nebo spíše nepřítele, parenta nepřátel, ze kterého ty nepřátelé budou následně dědit. Tak, teď si vytvoříme path neboli cestu, což přejmenujeme a což je určitá cesta, kterou může jakýkoliv objekt sledovat a chodit po ní. Takže si můžete představit prostě nějaký NPCčko, co jako vůbec chodí po cestách, tak tady v podstatě tu cestu vytváříme. Já ji pomenu pathfly, abychom se v tom vyznali, a jediné, co nám zbývá,
je vytvořit tak náhodně pár bodíků, které uzavřeme a necháme, aby byly smooth, nebyly také krásně vykreslené. To je vlastně všechno, co potřebujeme. Jediné, na co se jde pozor, je, že zde jsou čísla nebo souřadnice. Můžete si dokonce v tomto gamemakeru někde, teď nevím přesně kde, načíst, abyste to viděli, jak to potom bude vypadat v levelu. Ale co my děláme, je to, že my chceme, aby nepřítel se relativně pohyboval po tomto směru, nehledě na to, kde se momentálně nachází. Tudíž nám ty čísla teď momentálně mohou být naprosto ukradena. A teď se dostáváme konečně k našemu nepřítelovi. A já, ježiš, já tady tvořím timeline. Tak jo. Objekt nepřítele bude tedy například offline, protože máme texturu takové mušky. Tak, nastavíme tomu texturu tedy té mouky. A teďkon dáme, aby dědil z toho našeho parent ne enemy objektu. To uděláme tím, že zaškrtneme parent, zvolíme objekt a když se podíváme do variables, tak si můžete všimnout, že už to máme předefinované variables. My momentálně budeme potřebovat měnit jenom hodnoty HP, damage a speed, ostatním nemusíme vůbec editovat, tudíž HP dáme, aby například měl třeba 3, damage, aby nám ubíral po jednom životu a rychlost, dejme tomu například 2. Tak, to jde samozřejmě udělat s kteroukoliv proměnou. A zároveň, jestli si můžete všimnout, tak se nám tu už zdědil i event při dotyku s naší střelou, tudíž tohle znovu programovat nemusíme. Co my si teď naprogramujeme, je to, aby z začátku, co se ten nepřítel spavne, pronásledoval naši cestu. Tedy pad create, pad start. A do parametru vložíme název naší cesty, což je pad fly. Následně rychlost, takže pro náš objekt bude stačit použít jeho vlastní speed, ze které my odečteme jedničku, abychom ho trochu zpomalili z začátku. Potom, co se stane, když dojde na konec, to se dělá tak, že napíše path action a teď máte na výběr, co se stane, když dojde na konec. My dáme continue, tedy aby v podstatě pokračoval tam, kde skončí. No a na konci máte možnost true nebo false, jestli chcete, aby to bylo tedy relativní vůči tomu, kde momentálně je, anebo se to počítalo na ty čísla, které jsme tam nezadávali a podle kterých jsme to mohli vypočítat. My dáme false, aby to bylo tedy podle toho, kde momentálně stojí nepřítel a další věci se řešit nemuseli. Tak, no a teďko, co zabere trochu déle, je udělat stepový event, ve kterém v podstatě našeho nepřítele rozdělíme do dvou fází. A to, aby pronásledoval tuhle cestičku do té doby, dokud se náš hráč k tomu nepříteli nepřiblíží na dostatečně krátkou vzdálenost, aby na něj ten nepřítel zautočil, což bude druhá fáze, aby ho pronásledoval. A v momentě, kdy hráč uteče zase z toho range, tak se vrátil do toho pronásledování kruhu. To děláme tak, že prvně budeme pracovat tedy s tou proměnou Boolean ataku, že prvně si zkontrolujeme, jestli náhodou momentálně neutočí, což dáme do záporu attack, a zkontrolujeme si distance to object, kam dáme název našeho hráče neboli all player. V případě, že tato hodnota je menší než například 140, menší nebo rovna dáme, tak v ten moment, co se stane, je to, že se nastaví attack na true, naše proměna attack, a zároveň se skončí pronásledování cesty. Další možnost, tedy else if, je ta, že například už je zapnutý attack, což je v dalším hned stepu, a zároveň je vzdálenost to object toho all player větší než 140. Protože v tento moment potřebujeme zase naopak vypnout pronásledování a nastavit attack na false. No a zároveň, abychom nechali chvilku nepřítel přemýšlet a nezačal hned pronásledovat tu jeho cestičku, kterou jsme si vytvořili v tom path, tak dáme nějaký časovač, takže alarm. Alarm 0, protože zde žádný alarm ještě nemáme, se rovná room speed krát například 0,2. Tak, teďka máme zapnutí a vypnutí pronásledování. A teď ještě budeme potřebovat to, aby za námi skutečně chodil. Tudíž pokud bude zapnutá pro mě atak, aby za náma chodil, tak my to tady vlastně nemusíme psát vůbec závorek, můžeme to napsat vedle toho. Tak použije metodu move towards point, do kterých zadáme all player x, tedy na pozici x hráče, zároveň na pozici i hráče, takhle, a potom rychlost, kde stačí jenom skopírovat naši proměnou speed. A teďkon, abychom ještě mohli udělat to, že když do nepřítele hitneme, tak aby se znovu zrychlil, tak se napíšeme ještě jednu podmínku, a to, že v momentě, kdy je naše rychlost, tedy speed, menší než 2, což je ta hodnota, co jsme si sem zadali,
abych měl defaultně, tak v ten moment se speed inkrementuje o například 1/10 do té doby, dokud nenabíde zase začáteční rychlost, co měl. A teď k tomu všemu ještě potřebujeme udělat jednu věc, a to aby se sprite nepřítele otáčel. V popisku videa máte odkaz na diskuzi na YoGames, ve kterých se tato věc řešila. Já sám jsem si to od nich jenom přebral, protože se mi to zdálo jako skvělé řešení tohoto problému, takže si to když tak můžete pročíst že sami. Co to obnáší je tedy to, že použijeme absolutní hodnotu z metody AngleDifference, do které zadáme 180 stupňů a direction tady momentálního nepřítele. V momentě, kdy tohleto číslo bude menší než 90, ta absolutní hodnota je tam z toho důvodu, abychom se nestali do minusu, tak se image xscale, jak už jsme používali v prvním díle, změní na minus jedničku a otočí se směrem na druhou stranu. V opačném případě se zase zpátky otočí do toho původního směru, což stačí udělat jenom takhle. Momentálně máme krásně vytvořené otáčení a teďkon ještě zde, jak jsme vytvářeli alarm toho než se zpamatuje, tak si stačí skopírovat tady v tom create eventu to, jak jsme vytvářeli tu cestu. Vložíme nový event, najdeme si alarm, dáme tam tu nulu a napíšeme tam znovu, aby následoval tu cestu. Aha, já jsem teďkon skopíroval něco jiného, tak to se mi nepovedlo úplně. Tak, perfektní. Tím pádem máme i tohle hotové a teď nám vlastně zbývá už jenom udělat to, co se stane, když se hráč střetne s nepřítelem. Tudíž jdeme do hráče a vložíme sem event, kdy se střetne ne přímo s naším nepřítelem, ale s nepřítelem rodiče toho nepřítele, protože to bude platit vždy, ať se střetne s kterýmkoliv nepřítelem. A to je z toho důvodu, že my vlastně z tohoto objektu můžeme vytáhnout, kolik nám sebere damage a nemusíme vůbec řešit, s kým jsme se setkali. Použijeme other, protože ukazujeme na objekt toho nepřítele a vytáhneme jeho proměnu damage. Následně potřebujeme posunout našeho hráče, tedy nemusíme, můžeme udělat, aby například hráč bohu nesmrtelný, ale my si ukážeme, co se má stát v momentě, kdy nás nepřítel odhodí. To uděláme tak, že v podstatě ve stepovém eventu můžeme skopírovat tuhletu část, tady to, akorát to budeme se hodně opravovat, takže já to přepíšu znova. Je to v podstatě to, že kdybychom napsali jenom x minus 5, například jako to je u nepřítele, tak by náš hráč mohl vletět do zdi a to přeci nechceme. Proto budeme muset kontrolovat, jestli tam vedle není zeď a podle toho se k té zdi přiblížíme na základě toho odhození. Takže první co je, dáme podmínku, ve které zkontrolujeme opět, na kterou stranu nás vlastně nepřítel vyhazuje. A v momentě, kdy je ta první možnost, což znamená směrem směrem doleva, tak si ještě musíme zkontrolovat, jestli náhodou vlevo od nás není nějaká zeď, tedy place meeting, jako už v prvním díle. Tak, teď mi to začalo fakt brutálně sekat, takže nevím, co přesně uvidíte. Každopádně, doufám, že už je to v pohodě. A my si teďka musíme určit hodnotu, o kterou se posune hráč, pokud se ho dotkne nepřítel. Takže dejme tomu, že se například posune o 5 pixelů. Následně napíšeme hodnotu i, protože se bude posouvat pouze po ose x, tedy nebude se posouvat nahoru dolů, pouze to levá doprava. No a teď musíme kontrolovat, jestli náhodou vedle něho těch 5 pixelů není náhodou objekt, jako máme pojmenovaný, o wall, jasně, já tam píšu oboj, o to ne. O wall, tak v momentě, kdy je toto pravda, tak ho posuneme maximálně nejblíž k té zdi, co ten půjde. A napíšeme sem while loop, jako už to máme tam předtím, tedy dokud se nestřetneme maximálně se zdí. Tak se tedy dokud nebudeme jeden pixel. Trkinka, to se tak strašně seká. Tak do té doby se bude odečítat klasický x minus 1, tudíž když bychom například byli 4 pixely od toho, tak se to prostě odečtou ty 4, když bychom tam byli 3 pixely od toho, tak se bude odečítat 3. No, nehledě na to, každopádně v obou případech, ať se to stane, jak se to stane, tak v opačném případě, že nebudeme uzdit, tak se nám odečte těch klasických 5 pixelů, co jsme si řekli, že se odečítat budou. Tak mě teď hlásí, mě tady chybí jedna závorka, to vypadá, že tady chybí jedna závorka. A jinak je to perfektní. Tak, skvělý. No a v momentě, kdy... Pardon. V momentě druhé možnosti, že nás to bude posouvat na druhou stranu, tak nám to stačí jenom tohleto skopírovat. Vložíme to sem. A tady místo, aby se odčítalo minus 5, tak se bude přičítat plus 5. Zde bude klasicky plus 1 a zde bude plus
A tady bude taky plus. Tak, teď by to mělo být celý v pohodě. Takže tohle odhození hráče a můžeme to přidat na, do naší hry. Tudíž tady máme nepřítele, nemusíme už u něj nic nastavovat, dáme ho například sem takhle, aby, nebo možná ho dáme až sem takhle, tohle si uděláme si tady ještě jednu zeď, aha jo, to jsou tady vlastně, úplně, ne, je to zeď, tak počkat, prostě nemůžu pohybovat, dobrý, už jsem si říkal, že jsme se tam vytvářeli tady a to jsme se ještě nestihli udělat, takže já ho dám takhle sem a jdeme vyzkoušet naši hru. Tak, jak si můžete všimnout, tak nepřítel dělá tady naši cestu, trochu nám byl z mapy, to nevadí. Každopádně já tady rychle rozbiju tuhle zeď, abychom se k němu mohli přiblížit. Nechali jsme si začátku nastavit 3 životy, což může být naším osudným krokem. Každopádně teď to vůbec nevadí, protože když o všechny přijdeme, tak se ještě nic nestane. No a my se k němu přiblížíme a jak si můžete všimnout, tak nás i hned začal nahánět. Já se teda zkusím dostat mimo jeho dohled. A opět, když jsme se dostali mimo jeho dohled, tak začal chodit do kolečka, tak jak přesně má chodit. No a teď se ho zase hodíme na sebe a zkusíme do něj zautočit, takže vidíte, posouvá nás, sice trochu divným způsobem, ale posouvá nás, no a když do něj sekneme, tak posuneme jeho. A při třetím úderu se nepřítel zničí. Já bych každopádně řekl, že tohle je doufám dostačitelné pro tvorbu vašich nepřátel, můžete si s tím pohrát, jak budete chtít, můžete tam změnit určité hodnoty a pokud se vám video líbilo, tak neváhejte rozhodně dát palec nahoru a napsat mi do komentáře, co byste chtěli do dalšího videa v této sérii, protože si myslím, že tato série má docela dobrý potenciál, protože nic takového jsme ještě předtím nedělali. Takže rozhodně neváhejte napsat a v případě, že byste potřebovali pomoc, tak se mě kontaktujte, máte v popisku kontakty na mě i na celý můj tým. A to je z toho na videa všechno, tak se zatím mějte. Go!